Já jsem vlastně známá tím, že dělám z chloupků z ohambí. Ono to zní jako podivně, že jo? Já tomu jako svým způsobem rozumím. Jo. Lidi se mi ptají, jestli to čistím. Mě lidi posílají v různých obalech, obálkách, kde vidět, jaký kdo má k tomu přístup. Jak je pro koho důležitá to, co je z něho, co mi dává. Protože i to balení je hrozně zajímavý. A dávají mi k tomu dopisy a ty chloupky vypadají, ano, čistě, já to nekonzumuju, já na to jenom šahám rukama a ještě ke všemu, aby ten chloupek držel na tom papíře, jeho speciálně, použiju slovo potírám, nebo použiju na to takový speciální UV lepidlo a ono to tam vůbec nejde vidět, aby ten chloupek jsem potom vzala a dala na ten papír. Takže já ho vlastně s nějakým způsobem chemicky ošetřím, no a pak to speciálně zalaminuji. Takže jako mám dotazy opravdu takový, jestli se toho neštítím na to šahat a asi tím, že jsem z kulacké rodiny, jsem z vesnice, z farmy a žila jsem v přírodě, tak mi to opravdu nevadí. Kdo mi ty chloupky vlastně vůbec dává. Jo? Dneska už mi to opravdu posílá celý svět. Když jsem měla v tančícím domě výstavu a měla jsem tam odběrné místo, takovou jako box na to, aby mi lidi tam mohli dát chloupky, tak mi dokonce i security říkali, že si to lidi doslova stříhali poza rohu a dávali mi tam chloupky do obálky. Já vám za to velice děkuji. A dneska mi to posílají poštou. Z Ameriky mi chodí chloupky, že to třeba dneska díky sítím, že jo, internetu, tak se o tom můžou dočíst. Takže to je úžasný a já jim za to hrozně moc děkuji, protože já věřím tomu, že jednou, až my tady nebudeme, tak třeba budou tady fungovat jen ta umělá inteligence a ty moje obrazy tady budou a oni ho rozeberou a z toho jednoho chlupu budou moct vytvořit nového člověka. Třeba, nevím, dělám si z toho teďka legraci, ale vůbec jako ten projekt Chlupatice opravdu vznikl z lásky jako dárek, za druhé z obrovský legrace, že to někomu vůbec jako vadí. A dneska už to má jinou polohu, kdy já opravdu vidím, že to ovlivňuje jako i radost pro ty lidi. A tohle je Věstonická Danuše, moje taková nová. A každá vlastně ta litografie je limitované edici a tahle existuje 44 kusů. Takhle vypadá Chlupatice. Tady jsou koňské žíně, to jsou chloupky z ohambí, celá ta linka a já na to šahám, jak vidíte, protože to je, já tomu říkám relief, je to vlastně speciální ruční papír a já to potom speciálně s takovou folii, která k tomu vůbec není určená, ale už to používám 25 let, tak to takhle celý zalaminuji, aby to nespadlo. A tohle jsou papouští, péra, plátkový zlato a chloupky, tady ty linky, tam není vůbec nic, žádná tužka. Tohle za mnou je Instagram, kde tam dáváme strašně moc příspěvků, který padají dolů někam a vůbec už ani nevíte, co jste tam dal před rokem, před půl rokem. A tady to je vlastně těžký, pevný a aby se to vůbec někam mohli přenést a je to takový jako věčný. Takže jsem udělala takovou postu Instagramu například.
třeba ještě úplně, tady mám zase další techniku, kdy to je obyčejná ryba, makrela, když řeknete obyčejná ryba, já ji říkám tlustá makrela a je to český křišťál a já to dělám hrozně komplikovaně a pak to udělám takovým speciálním epoxidem, který se používá v letectví, je odlehčený a pevnej a je to prostě navždycky. A zase vlastně takovou tu rybu, kterou doslova sníme doma, tak já jsem zase jí dala takovej post, že ji můžeme obdivovat třeba u sebe doma a můžeme se tím kochat. Tady mám narcistického chameleona. Jo, on kouká sám na sebe. A přitom chameleon je vlastně na jednu stranu velice ošklivý zvíře, jo, jako je takový jako nějaký mlok nebo ještěr, nebo jak to nazvat. Tak tady jsem udělala narcistického chameleona. Tohle je 100letý rám. To původně bylo na pianu, kde hořela svíčka. A ještě mám mouchu na zlatým lejně takhle udělanou. Já se snažím v té své tvorbě zachytit to, co není vidět a mnohdy dát jako kdyby naději tomu, co už třeba lidi jako odvrhli nebo přestali vidět a nechtějí vidět. Jo. A snažím se to až takovou přeestetizovanou, laskavou formou jako ukázat. A to si myslím, že je hrozně důležitý, aby jsme nezapomněli na takovéhle zásadní věci. A já se považuji za hodně pozitivního člověka, i když ta doba je hrozně rychlá a mnohdy až úplně jako utrpná v něčem, ale chtěla bych, aby v těch věcech byla radost, legrace a svým způsobem šla z nich ta něha a ten soucit, který musíme mít mezi sebou a tu lásku.